Já zkusím střílet s těma dle vyrobenýma Half-Land dartama do mý nový nervky. Zkusíme to. Vydáme nerv, vyrobený a X-Shot. Mám to ty kostický. Co nějaký... Ježiš. Ježišmarja, to trochu ještě zmíním s čím. Já ještě jenom znovu dám tady tohleto. To teď X-Shot. Sníhat ten originální. Já X-Shotem problém teď. Samotný X-Shot. X-Shot. Můžu X-Shot používat, ale používám tady tyhle ty nerv. Já teď budem střílet. Mám moji novou kůle, X-Shot nervku. Dáme tam, jak se to jmenuje se. No, budeme tomu říkat spojovák. Kladáš dovnitř. Prohodíš na to, že jednomku. To dáš do toho. Potom vezmeš tady tyhle ty dáme do toho. Klasicky. A teď nerv. Obě dvě střílej. Ultra cool. Obě dvě fungovat by měly. Nezapomeňte dát like a odběr, prosím. Prosím.